Vážení diváci, ráda bych vás pozvala 15. listopadu do Kulturního domu v Mírsku na malou muziku na uše Pepíka. Třetí ročník tohoto hudebního pořadu začíná v 17 hodin. Kapela Malá muzika na uše Pepíka se velice těší, až znovu zahrají k tanci, ale i k poslechu nejen pro nýrské občany. Vstupenky jsou stále v předprodeji v informačním centru Nýrsko. Ale nezoufejte, vstupenky budou k zakoupení i na místě. Nejen Pepík na uš, ale i my vás srdečně zveme na jejich dechový koncert 15. listopadu od 17 hodin v Kulturním domě Nýrsko.